Autohlídka. Ahoj Mete, ahoj Franku, jak se dneska kluci máte? Franku, Mete, viděli jste ty zdi? Zajímalo by mě, kdo je tak počmáral. Máš pravdu, Mete, tohle nemůžeme přece nechat jen tak. Musíme toho pachatele chytit. Mete, Franku, všimli jste si toho? Další čmárance na zdech. Máš pravdu, Franku. Tyhle čmárance vypadají úplně stejně jako ty předchozí. Pojďte, musíme jej chytit přímo při činu. V téhle ulici je prázdno. Zkontrolujeme tedy tu další. Koukejte na tohle, kamarádi. Myslím, že už jsme ho našli. Rychle za ním. Si začn za... Promiň, Gary. Mysleli jsme, že to jsi ty, kdo je zodpovědný za všechny ty čmárance po zdech. OK, pojďme chytit opravdového pachatele. Tady nic podezřelého není. Tady taky nic. Ahoj, Lucy. Jo, my už víme. Taky jsme viděli ty čmárance na zdech. Snažíme se toho pachatele chytit. Ty se zatím opatruj a měj se. Hele, podívej. Co tady dělá buldozer Billy? Podle mě jsme pachatele našli. Okamžitě přestaň, ať už děláš cokoliv, Billy. My víme, že jsi to ty, kdo poškozuje zdi po celém městě. Jejda. Promiň, Billy. Myslím, že jsme udělali chybu. Vypadá to, že toho máš teď dost na práci. Přijmi naši omluvu, Billy. Musíme vyrazit, abychom našli opravdového pachatele. Měj se. Ach jo, to jsme se teda pořádně spletli. Příště musíme být opatrnější. Máš pravdu, Mete. Franku, nemůžeme jezdit okolo a obviňovat nevinná auta, to přece není fér. Možná je ještě moc brzy na dohady, ale zdá se, že tamhle Tyler, který stojí před poškozenou policejní stanicí, vypadá dost podezřele. Tak co myslíte, kamarádi? Měli bychom ho zabásnout? Perfektní. Kola vzhůru, Tylere, vzdej se. Víme, co máš za lubem. A teď už máme také důkaz. Chytili jsme tě při činu. Oh, Tyler nám ujíždí. Chytni ho, Mete, chytni ho. Já vím, Mete. Tyler je příliš rychlý. Tak dobře, co kdybychom zavolali helikoptéru Hektora? Hej, Hektore, potřebujeme, abys nám pomohl chytit Tylera. Poleď s námi. Honem, Hektore, rychleji! Nenech ho ujet! Skvělé, jen tak dál, Hektore, chytni ho!
Perfektní. Tak, Hektore, to byla skvělá práce. Díky moc, Hektore. Bez tvé pomoci bychom Tylera nikdy nechytili. Měj se. Uvidíme se brzy. A teď je čas napravit Tylera. To tě naučí, aby se příště choval slušně. Skvělá práce, Mete Franku. Uvidíme se brzy, kamarádi. Ahoj, Bene, vypadáš veselé. Kam jedeš? Bene, dávej pozor. Ale ne, Bene. Jsi v pořádku? Zůstaň tady a já zatím seženu autohlídku. Tady je Matt, pojďme na něj zavolat. Mete, počkej přece. Ben potřebuje tvoji pomoc. Zůstal zaseklý na mostě. Mete, kam to jedeš? Most je napravo. Aha, ty voláš na pomoc Frankovi. Skvělý nápad. Bene, neboj se, Matt a Frank ti pomůžou vyjet z toho výmolu a během chviličky. Vypadá to, že cesta je zablokovaná balvany. Jasně, skvělý nápad. Pojďme zavolat buldozera Billyho, ten pro nás tu cestu zprůjezdní. Billy, Matt a Frank potřebují tvoji pomoc, aby mohli zachránit traktora Bena. Pojď s námi. OK, Billy, tak teď zprůjezdni tu cestu. Skvělá práce, Billy. Díky moc. OK, přátelé, jdeme na to. Byl to moc skvělý nápad, Mete, ale vypadá to, že Ben je na tebe příliš těžký. Co pak to děláš, Franku? Buď opatrný, nebo narazíš do Bena. To je moc dobrý nápad, Franku.
Zaberme té, zaber, Franku. Už to skoro máte. Jo, udělali jste to perfektně, kluci. A příště, Bene, se raději pořádně dívej na cestu.